Ve čtvrtek 30. května 2019 organizovala základní škola Jungmannova již 7. ročníku římského triatlonu. Závodu se zúčastnilo přibližně 150 závodníků i z okolních škol. Nejprve se plavalo v místním 25-metrovém bazénu kuřimského wellnessu a potom se závodníci postupně přesouvali do areálu stadionu, kde byl start cyklistické a běžecké části. Jelo se od stadionu po ulici U stadionu pod bývalou vlečku a kolem cimparka k srpku, kde bylo obratiště a pokračovalo se ve stejné trase na stadion. Zde se odložily kola a závodníky čekala poslední disciplína triatlonu, běh po přibližně stejné trati. V nejstarší kategorii byli žáci a žákyně narozené v ročnících 2007, 2008 a 2009 a mezi dívkami vyhrála v absolutním pořadí Karolina Svobodová z Jungmannky, když nezapřela svou specializaci na plavání v brněnském klubu Krokodýl a dosáhla nejlepšího času v plavání 36,14 sekundy a na kole a v běhu byla také rozdílem třídy nejrychlejší, a to za 10 minut 20 vteřin. Celkově tedy byla v čase 10 minut 56 vteřin. Druhá byla Klára Pinková, také z Jungmannky, která byla v plavání o 12 sekund pomalejší a měla čas 48,74 sekundy a v součtu času za kolo a běh byla pouze o sekundu o 3 minuty pomalejší Karolíny Svobodové v čase 13 minut 19 vteřin. Celkově tedy 14 minut 8 vteřin. Třetí skončila Tereza Merglová z Vranova, když dosáhla celkového času 14 minut 12 vteřin. Čtvrtá byla Sabina Toužínová z Tyršovky a ta dosáhla celkového času 14 minut 18 vteřin. Pátá byla Sofie Polášková z Tyršovky v čase 14 minut 35 vteřin. Šestá byla Karolina Novohradská z Jungmannky a měla celkový čas 15 minut 15 vteřin. Sedmá byla Olga Boleslavová, také z Jungmannky, a ta měla celkový čas 15 minut 22 vteřin. Osmá byla Eliška Bartošová z Vranova a dosáhla celkového času 15 minut 24 vteřin. Stejné umístění na osmém místě měla i Aneška Muzikářová, také z Vranova, tedy v čase 15 minut 24 vteřin. Desáté místo obsadila Natálie Růžová ze Šlapanic, která měla čas 15 minut 36 vteřin. Jedenáctá byla Šárka Vladobová v čase 15 minut 51 vteřin a ta také startovala v dresu Jungmannky. Dvanáctá byla z Jungmannky Sára Kolarčíková v čase 15 minut 56 vteřin. 13. byla klasifikována Jana Vedrová z Vranova v čase 16 minut 13 vteřin. 14. byla Markéta Zímolová z Jungmannky v čase 16 minut 15 vteřin. A 15. byla Natálie Ďásková z Jungmannky v celkovém čase 16 minut 16 vteřin. V této kategorii startovalo 28 závodnic. Mezi chlapci vyhrál Antonín Jedlička z Vranova, který dosáhl celkového času 12 minut 25 vteřin. Druhý byl Čeněk Hlucháň z Jungmannky, který dosáhl celkového času jen o 12 sekund pomalejším vítězem. Měl tedy čas 12 minut 37 vteřin. Třetí byl Adam Eremiáš z Jungmannky, který dosáhl času 12 minut 45 vteřin. Čtvrtý byl David Fikejs z Jungmannky v čase 12 minut 48 vteřin. Pátý byl Jakub Večeřa z Jungmannky, který měl čas 12 minut 50 vteřin. Šestý byl Jan Mergel z Vranova, který měl čas 13 minut 1 vteřinu. Sedmý skončil Matyáš Olšovský z Jungmannky, který měl čas 13 minut 5 vteřin. Osmý byl David Růžička ze Šlapanic, který měl čas 13 minut 24 vteřin. Devátý byl Tomáš Pohanka z Drásova,
který měl čas 13 minut 39 vteřin. Desátý byl Gavanda z Tyršovky v čase 14 minut 1 vteřina. O 11. místo se dělili dva. David John Kolařík z Diumanky měl čas 14.24 stejně jako David Bouška z Vranova. 13. místo obsadil Adam Hloták z Jungmanky v čase 14 minut 57 vteřin. 14. byl Oliver Bělohlávek ze Šlapanic, který dosáhl času 14 minut 58 vteřin. 15. místo obsadil Lukáš Karáčman z Jungmanky, který měl čas 15 minut 11 vteřin. V této kategorii startovalo 28 závodníků. Výsledky kategorie 3 dívky, ročník narození 2007, 2006 a 2005 vyhrála Klára Svobodová, která dosáhla celkového času 23 minut 41 vteřin. Druhá byla Zuzana Vintrová v čase 23 minut 50 vteřin. Obě byly v barvách základní školy Jungmanova. Třetí skončila Amálie Šimonová z Tyršovky v čase 25 minut 18 vteřin. Čtvrtá byla Kamila Kolarčíková z Jungmanky a ta měla čas 28 minut 34 vteřin. Pátá byla Alexandra Pokorná z Jungmanky, dosáhla času 29 minut 25 vteřin. Šestá byla Emma Petřeková z Jungmanky a dosáhla času 30 minut 8 vteřin. Sedmá byla Karolina Podborská z Drásova a dosáhla času 31 minut 50 vteřin. Osmá potom skončila Eliška Kotasová, také z Drásova, a ta měla čas 32,42 sekundy. Mezi chlapci vyhrál Jakub Žák ze Šlapanic, dosáhl času 20 minut 54 vteřin. Druhý byl Tomáš Růža ze Šlapanic, který dosáhl času 21 minut 8 vteřin. Třetí byl Tomáš Bořil z Jungmanky a dosáhl času 24 minut 5 vteřin. Čtvrtý byl Jan Šťastný z Jungmanky a dosáhl času 24 minut 53 vteřin. Pátý byl Filip Daniel z Jungmanky a dosáhl času 24 minut 57 vteřin, stejně jako šestý Marek Vačkář, také z Jungmanky. Sedmý byl Štěpán Prox z Jungmanky a dosáhl času 25 minut 30 vteřin. Osmý byl Pavel Pavloušek z Jungmanky a dosáhl času 25 minut 50 vteřin. Devátý byl Jan Čížek z Jungmanky a dosáhl času 27 minut 2 vteřiny. Desátý potom byl Michal Svoboda, který měl čas 27 minut 3 vteřiny. Jedenáctý byl Pavel Veselý v čase 28 minut 14 vteřin. Dvanáctý byl Radim Ondroušek v čase 28 minut 32 vteřin. Třináctý byl Vadim Kolosínský v čase 28 minut 58 vteřin. 14. byl Vilém Tesař v čase 30 minut 11 vteřin a 15. byl Tomáš Sluka, všichni Jungmanova, v čase 30 minut 59 vteřin. V kategorii 4 dívek, ročníky 2005, 2004 a 2003, byla první Ludmila Hlucháňová z Jungmanky v čase 34 minut 33 vteřin. Druhá skončila Lucie Veselá v čase 38 minut 38 vteřin a také startovala v barvách Jungmanky. V kategorii 4 mezi chlapci ročníku narození 2005, 2004 a 2003 vyhrál Nikola Svobodník ze Šlapanic v čase 29 minut 24 vteřin. Druhý byl Václav Just z Tyršovky v čase 31 minut 16 vteřin. Třetí byl Jan Petrů z Tyršovky v čase 32 minut 10 vteřin. Čtvrtý byl Tomáš Gála z Jungmanky, který dosáhl času 33 minut 42 vteřin. Pátý byl Krištof Blechta z Jungmanky, který měl čas 34 minut 14 vteřin.
Šestý byl Ondřej Daufner z Jungmanky a ten měl čas 39 minut 26 vteřin. Sedmý byl Štěpán Hála, čase 39 minut 7 vteřin a startoval také za Jungmanku, stejně jako osmý Tomáš Soukup, ten měl čas 41 minut 9 vteřin. V kategorii prvních tříd vyhrál mezi chlapci Jaroslav Júza z Jungmanky v čase 13 minut. Druhý byl Miroslav Júza, také z Jungmanky, který měl čas 13 minut 5 vteřin. Třetí byl Jonáš Trojan z Jungmanky, který měl čas 14 minut 27 vteřin. Čtvrtý byl Prokop Trojan, který měl čas 15 minut 23 vteřin. Pátý byl Moris Sebastian z Jungmanky v čase 16 minut 39 vteřin. A šestý byl z Jungmanky David Uhlíř, který dosáhl času 19 minut 52 vteřin. Mezi děvčaty byla nejlepší Hana Vlčková v čase 13 minut 56 vteřin. Druhá byla Hanka Kadlecová z Jungmanky, stejně jako vítězka, a dosáhla času 14 minut 14 vteřin. Třetí byla její sestra Klárka Kadlecová v čase 15 minut 29 vteřin. Čtvrtá skončila také z Jungmanky Liliana Jelínková v čase 17 minut 20 vteřin a pátá byla Vendula Mokrá z Jungmanky v čase 17 minut 44 vteřin. V kategorii druhých tříd vyhrál Matěj Večeřa z Jungmanky v čase 11 minut 53 vteřin. Druhý byl Vítek Lána z Jungmanky a ten dosáhl času 12 minut 31 vteřin. Třetí byl Adam Pazour z Jungmanky a dosáhl celkového času 13 minut 2 vteřiny. Čtvrtý doběhl Filip Šeptun v čase 14 minut 8 vteřin. Jsi čaj sedmej! Pátý byl Petr Slivka z Jungmanky v čase 15 minut 4 vteřiny a šestý byl Šimon Jacko z Jungmanky v čase 15 minut 26 vteřin. Mezi děvčaty zvítězila Tereza Šťastná z Jungmanky v čase 13 minut 44 vteřin. Druhá skončila Eva Vlčková z Jungmanky v čase 13 minut 58 vteřin. Třetí byla Sofia Hedbábná v čase 15 minut 28 vteřin. Čtvrtá byla Simona Krňávková v čase 15 minut 36 vteřin. Pátá doběhla do cíle Tereza Janků v čase 15 minut 38 vteřin a šestá byla Veronika Hospodářová z Jungmanky, dosáhla času 17 minut 6 vteřin. V kategorii třetích tříd vyhrála mezi dívkami Nikolka Pragerová z Jungmanky v čase 13 minut 45 vteřin. Druhá byla Anna Chalupková, také z Jungmanky, v čase 14 minut 16 vteřin. Třetí byla Emma Lespuchová z Jungmanky v čase 15 minut 5 vteřin. Čtvrtá byla Lucie Pomykalová z Jungmanky v čase 15 minut 37 vteřin. Pátá byla Zuzana Straková z Jungmanky v čase 15 minut 41 vteřin. Šestá byla Dominika Křížová z Jungmanky v čase 16 minut 40 vteřin, sedmá byla Adélka Valach z Jungmanky v čase 16 minut 50 vteřin, osmá byla Karolina Hloušková z Jungmanky v čase 17 minut 56 vteřin a devátá byla Valerie Cardová z Jungmanky, dosáhla času 18 minut 52 vteřin. Mezi chlapci vyhrál Vojtěch Krňávek z Jungmanky v čase 11 minut 25 vteřin. Druhý byl Radovan Šmíd z Jungmanky, který dosáhl celkového času 11 minut 48 vteřin. Třetí byl Richard Vacek z Jungmanky a ten měl čas 12 minut 28 vteřin. Čtvrtý doběhl Marek Mezník z Jungmanky a ten měl čas 13 minut 25 vteřin. Pátý byl Vendelin Vítek z Jungmanky v čase 13 minut 30 vteřin.
Šestý byl Daniel Kounovský z Jungmanky, který měl čas rovných 14 minut. Sedmý byl Patrik Chodil z Jungmanky, který měl čas 14 minut 5 vteřin. Osmý byl Dan Vyskočil, který měl čas 14 minut 8 vteřin. A devátý byl také z Jungmanky František Svoboda, který dosáhl času 15 minut 11 vteřin.